enjoy it. Thank you. Lovely burger, wow! Café, London. Simply amazing. Ale nic lepšího jsem nezažil. Až si kouknete na ty videa, respektive na jedno video, neskutečný. Lucy, tudy vedou toalety. Ale to je prostě... Eric Clapton, hele, za mnou. Ne, já bych to shrnul. Já jsem trošku jako připitej, ale... Měli jsme bottomless brunch, se to jmenuje. To znamená, měli jsme 3 chody jídel a měli jsme neomezený pití. Takže já jsem si dal 5 Heinekenů za hodinu a půl.
Ne, nejsem opilý. Ale je fakt jako krásný, jo. Krásný prostředí. To jsem natáčel předtím. Je tu strašně moc jakoby věcí, které vlastně patřily vždycky jako někomu, ať to byl, já nevím, teď jsme tu měli Erika Klepna, natáčel jsem předtím Eda Sheerana, a je tu strašně moc jakoby věcí, které vlastně někomu patřily, a tamhle jdu k dalším věcem, ale One Direction, to určitě to budou mít rádi holky, mladý. Nicki Minaj, hele, koukněte za mě. One Direction, Nicki Minaj. Jak to vypadá? Paloma Fight, Lady Gaga. Je tu fakt strašně moc věcí, jo. Takže pokud byste chtěli navštívit Londýn, tak rozhodně Takže pokud chcete navštívit Londýn, tak určitě doporučuji navštívit Hard Rock Café, který je vlastně na konci ulice Oxford Street, a je to druhá úplně super. Jo, tematický obědy, večery, je tu vlastně i hotel, takže si můžete ubytovat, nevím, kolik to teda stojí. Ale hele, super, za mě je fakt super a mějte se hezky. Za chvilinku jdem do dalších podniků. A fakt jako úplně, já jsem úplně hotový s toho. Já vím, že furt mluvím, ale je to prostě krásné. To všude je fakt něco tady.